palbě. Trefa do černého. Dostali to. Tahle se odrazila. Cíl ztracen. Trefa do černého. Zásah a je po nich. Tahle prošla přímo skrz. Černého. Nepřátelské vozidlo zničeno. Dostali to. Máme je. Máme je. Prošla přímo skrz. Trefa
Černého. Dostali to. Máme je. Trefa do Černého. Dostali to. Nepřátelské vozidlo zničeno. Takový zásah a je po nich. Dostali to. Máme je. Přátelské vozidlo zničeno. Jeden z našich pásů je zničený. Nemůžeme dál. Trefa do černé. Vyřadili jsme je.